Tankujeme. První zvolíme druh paliva. Jestli potřebujeme diesel nebo benzín. Pokud potřebujeme diesel, vezmeme zde. Otevřeme nádrž. Tak. Ale co potřebujeme? Potřebujeme naftu. Diesel. Tankujeme. A tady si to ukotvíme. Pumpu umístíme. Zamačkneme to a držíme. Nemusíme mít strach, že by nám to vyteklo. Jakmile bude plná nádrž, tak se to samo vypne. Musíme pořád držet, zde je pojistka, kterou zmáčkneme. A pak už to drží samo. A není se to vyplo, protože je plná. Vyndáme to. Zbytek trošičku dokapeme. Vrátíme zpátky na stojan. Máme zavřít víčko. A zavřít. Případně dejte like nebo odběr. Díky.